Ty jsi spoustu Vánoc určitě strávil za mořem. Asi ty český jsou lepší, viď, ty Vánoce? Tak vhodně, když tam jsme měli taky to štěstí, že na ty svátky bylo volno, takže jsme si to dokázali užít a vždycky tam se mnou někdo byl, buď tam byla máma nebo táta. S Michalem jsme se bohužel moc nevídali, protože ten byl v Čechách a já byl tam, ale vždycky jsme si ty Vánoce i tam udělali český. Dokážeš během toho jednoho štědrého dne vypnout a na hokej vůbec nemyslet? Tak snažím se, snažíme si odpočinout, kvůli tomu ty Vánoce miluju, kvůli tomu jídlu a hlavně kvůli pohádkám, to i já ve svém věku se na ně těším a hlavně s dětma a s manželkou si to užíváme. Jaká je třeba tvoje nejoblíbenější pohádka? Tak mně se vždycky líbila Pyšná princezna, na to se vždycky s chutí podívám. Tak hlavně asi pohodu, myslím si, že zdravíčko je to nejdůležitější a bez toho to nejde. Zažil jsem to, všichni to víme, když člověk nemá, tak nemá chuť do ničeho, takže to je to nejdůležitější v životě. A potom, aby se mi líbil hokej, aby chodil co nejvíce na stadion a my, aby jsme je bavili a dávali jsme spoustu golů. Takže za všechno vám moc děkuju a hned 26. se zastavte.